So today it's so windy on the beach. I'm on the beach at Tulum. I'm still in Tulum. I will stay here until the end of my trip, which is next week. And as promised, as I was sharing the video, once you followed me, I was sharing the video yesterday with some exercises, which my big example in this area considers to be the basic ones, or like the most powerful to build muscles. As I said, some of them I don't know, some of them I have to do lighter version, but anyway, I will try all 10 of them today. But I want to concept this as normal training, and normal training I always start with stretching and mobility exercises. Takže přátelé, jsem tady pořád na pláži. Dneska je tady fakt větrný den, takže doufám, že mě slyšíte. A jak si mě sledujete, tak asi víte, že jsem sdílela včera video od mého velkého vzoru Chrisa Harry a byly to 10 cviků, které on považuje za nejlepší pro budování svalů. A jak jsem říkala, tak některý z nich vůbec neznám, nebo neznám, nedělám, protože nepracuji s váhama. Některý z nich samozřejmě musím dělat nějaký jako lehčí verze, jako třeba masla, ale jsem otevřená všemu a dneska to zkouším a skutečně nese. Natočím to na video i s nějakýma lehčíma verzema. Někde bude jenom ta lehčí verze. Dám do popisku ještě i to originální video. A avšak vlastně chtěla bych to koncipovat jako můj normální trénink, a normální trénink vždycky začínám s nějakých cvičení na flexibilitu a mobilitu. And I have some other recommendations for you, or I would like to share like how I exercise or what is my routine, like some things around. So it's my preferences. I don't say it's if you do something else it's wrong. But you can at least try and maybe you will find it useful for your routine as well. Like first thing in the morning I'm always starting with drinking a lot of water with salt because of electrolytes, and I go somewhere outside. I let the sun go on me, and I take like around 30 breaths. That helps to start the energy, and that was an advice of my friend and coach Kukat. He inspired me for this morning routine, and I'm doing that since. Another thing that I do, I prefer to exercise in the morning. Away, and I'm going by bicycle every day to the beach, like 3 kilometers, and I think it's a really, really nice addition to the training, because you have to go there and back, and okay, it's not like really difficult path, but you have some cardio, some light cardio, and I just find it good, and I will try maybe continue with this routine in Prague somehow. Ráno vstávám, tak se snažím jít na vzduch, anebo aspoň začít okno, sednout se a prodýchat, hluboký nádech, výdech, a zároveň na sebe nechat působit sluneční světlo. Druhá věc je to, že samozřejmě
případě, že jste radní ptáci, samozřejmě jako já, pokud nejste, tak možná nezkoušte. No a další věc, co jsem tam třeba tady v Mexiku, a možná budu se snažit to pokračovat v Praze, že tady byla všechno daleko od města, a takže jezdím na kole, tady jsem se učila, tady na dva týdny, a jezdím na kole, stretching a mobilita a první cvičení je takzvaná opice. Je to velmi jednoduché, jdeme na zem, podřepneme se na zem a pomocí rukou a nohou se pohybujeme v podřepení jako opice. So the first exercise is promised stretching and mobility and it says monkey. Very easy. Go to deep squat and move helping with your legs and hands as a monkey. A další pozice, takzvaný protahování v kočce, sedneme si na paty, kolena od sebe, protahujeme záda a ramena, pak přecházíme do vysokého planku. Stížíme si tu pozici tím, že v tom planku vyskočíme a jako kdyby vyhodíme nohy do zádu. The next one is the so-called cat stretch. Sit on the ground on your knees with your knees apart and stretch your spine and shoulders with your hands on the ground. Then transfer to plank-like position. To make this a little bit more difficult, you can add the jump in the plank-like position. Takže další je takové protahování jako v polovičním mostu. Z polovičního mostu jdeme do pozice, dáme nohu dopředu, protáhneme ruku dozadu, tak je to, jak je to na videu. A potom přejdeme na druhou stranu, plynule. Another one is a side to side or half bridge stretch. Go to half bridge and put your leg on the front and stretch, reach with your hand to the back as it is on the video, and then fluently go to the other side. Další zvířecí pohyb je medvěd. Jdeme jako kdyby na všechny čtyři, ale kolena jsou nad zemí. Všude je pravý úhel, rovný záda a pohybujeme se tak dozadu, dopředu. The next is bear. And so we go on all four, but the knees are not touching the ground, and everywhere is an angle 90 degrees. The back is straight, and move that way to the front and back. Další cvičení je z L-situ do sisi z kvotu, takže sedneme si na zem do L-situ a pokračujeme z této pozice plynule, přecházíme do dřepu, nemusíme mít páty na zemi, toto není teďka cílem, a z této pozice přecházíme na kolena. Můžeme si pomáhat rukama napřed, ale cílem je ve finále to udělat bez rukou. So go to the L-sit on the ground and from that position go to the squat on your toes, can be on your toes, and from the squat on your toes go to the your knees, and you can help with your hands of course. And also transfer back this position with help of hands, but the ultimate goal is not to use hands. Z
Next exercise is pretty easy. It's 180 degrees jump. So just jump and turn or 180 degrees. A takže další je docela jednoduché, je to 180 stupňů výskok. Vyskočíme a otočíme se vlastně na 180 stupňů. A okay, the next one can be a bit tricky, is back fold to squat. So go to the squat, then fall back to the back fold position. Try to touch your feet to the ground. If you can't, you can't, but that's the goal. And use the movement to go back to the squat. The more complicated version of this position is that we go back to the squat, but then we also jump. Takže další je z pozice pluhu do podřepu a zpátky. Takže se třepneme na zem, spadneme zádu a jdeme do pozice pluhu, kde ideálně teda naše špičky se dotknou země za naší hlavou. A děláme to plynule a využijeme ten pohyb na to, aby jsme se vrátili znovu do podřepu. A jako komplikovanější verze toho je, že se z podřepu pak ještě skočíme. You can of course help with your hands, but the ultimate goal is to do without hands. Můžeme se pomáhat rukama, ale cílíme se to samozřejmě naučit bez. Já to tady ještě neumím. Takže další a v podstatě další pozice je protahování z hlubokého úklonu do dřepu. Takže se ukloníme hluboce, jako můžeme zakulatit záda tady v tomto případě, nevystrkujeme zadek, prostě je to jenom úklon, jakože přesně rolování zády. No a z této pozice přejdeme do hlubokého dřepu a pokud nám se nedaří, podložíme něčím špičky, ale musíme mít záda rovný. So from the forward fold, where we roll our back to the ground, let's go to the squat position, deep squat position. If it's difficult for you, put something under your heels, but you're try to maintain your back straight. No a poslední věc tady v tomto setu je takzvané protahování ručky. Jdeme na kolena a snažíme se s rovným tělem, jak je to na videu, a jít dolů co nejvíc kladná. So go on your knees and extend your hips, push your hips in a way how it is on the video. And go slowly down to your heels with your body straight and your core tight. I told that was the last, sorry it was not, there is another set. And so next, as next exercise, butterfly. Sit on the ground, put your feet in a way that they are together. Try to reach with your knees or with your shin to the ground. I can't do that, probably you are more flexible than me. But the goal is to stretch like this. So go use your hands as a support and try to hold your crotch next to your heels. Takže pozice motýla, já nejsem tak flexibilní, ale možná vy jste, nemůžu dát holeně ani kolena na zem. Ale snažím se, proto to vlastně děláme, podpoříme se rukama a snažíme se přiblížit rozkrok k patám plosky nohou, jsou u sebe, jsou naproti sebe. Další cvičení je teda protahování poloviční mostu. Napřed cvičíme poloviční most, jdeme nahoru dolů, potom to vytuníme tím, že odlepíme jednu ruku od země a protáhneme se takové polorotaci. So the next exercise is stretching in half bridge, first half bridge up and down.
then go to advanced version and put your hand to reach and stretch. No a teďka opravdu teda, opravdu už teda poslední cvičení, tak to je táhování v placce, dostáváme nohy, sedneme si na zem, každý je jinak flexibilní a může to rozstavit různě, ale pokud máte nějaký křeče, tak raději je dáte na úhel. No a buď takhle jenom sedíme, nebo se protahujeme do stran. So the next one is the stretching in pancake position. Pancake position is not my favorite, or I'm not so flexible for that. So depends on your flexibility. The angle of the legs will depend. The more it is, the more you're flexible, the more is the angle. And so either you just sit in that position, or you are you can stretch to the sides. Takže jak jsem slíbila, taková moje verze videa od Chrisa Heria, který se dám dá do description určitě. A to jsou 10 cvičení, co jsou nejlepší pro budování svalu. So as promised, my version of Chris Heria's video, I will put in description. 10 exercises, 10 the best exercises for building your muscle. And he's starting with muscle up, which I cannot do. So I do from the ground. As you see, like this, jumping on the roll. Takže první je zrovna muscle up, který já jako neumím, takže začínám prostě, dělám jenom jako ze země. Se snažím dostat prostě nad tu nízkou hrazdu. Může se dělat i na kruzích, to někdy v nějakém videu ukážu. You can do it also on rings. I will make a video about it. Actually, it's a nice exercise to start muscle up. Další je bench press, tak to vždycky známý z posilovny. Stejně jako třetí mrtvý tah, takže toto jsem dřív třeba nedělala. Začínejte vždycky jako s menšíma váhama, pokud v tom nejste zběhlí, a potom postupně zvyšujete, až vypilujete techniku. So next two exercises are bench press and deadlift. This is notorious and very well known from the fitness centers. I never did like really, or I did, but not so often before. And sometimes it's good to do, just start with the light weights first and then master the movement, and when you master the movement and master the technique, you can add the weights. Další, to asi nemusím vysvětlovat, přítahy. Přítahy existuje nespočet variací, v tomto případě jsem to dělala na takových nějakých věcech závěsných na hrazdě. Je to trošku těžší než na normální hrazdě, ale tato hrazda je dost vysoká, zapomněla jsem kruhy. Mimochodem na kruzích je to taky těžší než na hrazdě. Existují různé úkopy pod hmatem, nad hmatem, teďka to předvádím ta nad hmatem. Lehčí verze je australský přítahy, takhle jako s nohama na zemi. A buď na nízké hrazdě, nebo nějaký expander, nebo zase kruhy. Jsou pull-ups, of course, what to tell. A lot of variations. I'm doing like on some kind of things hanging. It's a little bit more difficult than normal bar. Also on rings is more difficult. Then if you cannot do the pull-up, you can do a lot of things on the ground, like Australian pull-ups. Also change the grip. You know, do it on rings, do it on bar, do it on whatever. Clean and press, to jsem dřív nikdy nedělala, zajímavé, prostě z podřepu, něco jako deadlift, ale pak pokračujeme, změníme úchop a zvedneme váhu nad hlavu. Clean and press, I never did it before, something like from the deadlift, go to continue up with your weight, again, like lightweight, don't exaggerate. Push-up, jo, tak jasně, to prostě není co říkat. Ještě jsem zapomněla, on tam měl handstand push-ups a místo toho jsem dělala ta pike push-ups.
Takže to je taky možnost, jak jste mohli vidět tam na té pneumatice a i na zemi. So push-ups or pike push-ups. I did the pike push-ups instead of the handstand push-ups, which Chris had in his video. I cannot do handstand push-ups, so I did the pike ones instead. And as you could see on that wheel, which I did, and also on the ground. Další cvičení, co on tam měl, tak je bent over row. Nevím, jak se to řekne česky, ale je to tak, že se podřepnete a zvedáte teda tyč nebo závaží s rukama jako nahoru. Bent over row is the one he had there. I never did it before, but you could see on the video how it's done, or you can even check his video for the correct technique. No a dále samozřejmě tam máme dřepy. Dřepy, není co řešit. Je spousta variace dřepů, můžeme přidat váhu, ale ani nemusíme, protože dřepy můžeme si stížit tím, že buď půjdeme do plného dřepu, jakož do nízkého dřepu, nebo můžeme dělat dřepy do strany, můžeme dělat bulharské dřepy, nebo i dřepy na jedné noze, kdo je jakože hodně pokročilý. So squats. Squats are easy but very complex thing, and to make it more difficult you don't necessarily have to get some weights, because you can do so many variations. You can go to a deep squat instead of normal squat, you can do jump squats, you can do Cossack squats, you can do Bulgarian squats, and at the end, if you are really really advanced, you can also do the squats on one leg. No a poslední, co tam teda měl, jsou dipy, souhlasím, ano, taky tam patří, super cvik, pozor na ramena teda, mějte je zasazená, mějte je pevná, mějte core pevný. A můžeme to dělat buď na bradlech, nebo těžší verze je na kruzích, anebo lehčí verze je teda, že si dřepneme na zem a děláme to s rukama na nějaké židli, nebo na dvou židlích. So dips, yeah, I agree, it belongs there, it's really complex and nice exercise, just from my own experience, be careful with your shoulders. Be tight, don't put the shoulders to your ears, and if you cannot do the variation on the parallel bars, do it on the ground with the chairs, with either with two chairs or with one chair, having your hands behind you. This is a little bit different movement too. Then the difficult variation would be the dips on the rings. Okay, I hope you liked this routine. It was a little bit challenging, a little bit new. Also because I forgot my rings, I had to do two laps on these things here. But yeah, challenge is what makes the difference. And sometimes it's good to go out of your comfort zone and try exercise you would never try before. So I go down to swim. I wish you a nice day. Takže doufám, že vám se rutina líbila. Pro mě to bylo částečně něco novýho, částečně trošku challenging. Taky protože jsem zapomněla svoje kruhy, tak jsem nemohla dělat normální. Bylo pro mě těžké dělat přítahy, protože tady je dost vysoko a visíte jenom takovýhle věci. Ale taky i to je východ z komfortní zóny. A toto je právě důležitý v tréninku. Čas, nějaká změna, ne je pořád to samé. Tak doufám, že budete mít pěkný den, já se to zapnala. Ahoj.